takže dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu ze série... Ask Stay. Pod minulé video Ask Stay 2 jste mi psali hodně otázek. A ty si teďka přečteme a odpovíme si na ně. Pokud byste měli další otázky, tak je pište dolů do komentářů. Díky. No a my to nebudeme dál protahovat a vrhneme se rovnou na ty otázky, takže... Intro! První otázka je od Barbory Kolovový. Máš holku? Momentálně holku nemám a nevím ani, jestli teďka nějakou chci zrovna. Druhá otázka. Ziz Jahoda TV a Adam Lnaxa. Kam daleko to chceš dotáhnout na YouTube? Nevím. Chtěl jsem natáčet do té doby, než budu mít 1000 odběratelů a to budu mít za chvíli, takže děkuju vám moc, jste skvělí. A vlastně měl jsem to naplánovaný tak, že až budu mít 1000 odběratelů, tak skončím, ale... Baví mě to, pořád mě to baví. A jestli budu mít čas kvůli škole potom, protože já potom budu muset dělat přijímačky, tak pro vás budu natáčet dál. Takže ještě natáčet budu. Kolik ti je let? Je mi právě 15. Jarda Křeček. Máš sourozence? Jo, mám dvě starší ségry. Z toho hlas tý jedný jste mohli slyšet v jednom videu. A jméno jste tam mohli slyšet vlastně taky. Je vytěví. A Mekanovo pranky. Uděláš trika. Měl jsem to v plánu to pořád mám. Ale teďka si chci udělat jenom triku jakože sám pro sebe, že tady budu mít Stay 12 prostě bílými. Ale nemám v plánu to rozjet, jakože bych si udělal vlastní merch, protože sleduje mě 1000 lidí. Jinak schválně, napište mi do komentářů, kdo by si to tričko koupil. A možná, že potom ty trička i udělám. Skaf. Scaf. SC4F. Chtěl bys se živit YouTubem? A kdyby ne, co bys si dělal, až budeš dospělej? Hele, řeknu ti to takhle, podle mě se já YouTubem neuživím, protože z YouTube jsou malý peníze, fakt jakože malý, hlavně na československý YouTube scéně. Co bych dělal teda, kdybych byl větší nebo prostě starší? Chci jít na filmovou školu, je tam zaměřený na kameru a střih a já bych chtěl jít, ještě vlastně nevím, buď kameru nebo střih, ale víc mě baví ta kamera. Nevím, je to těžký rozhodování. Mini CZSK, jsi kluk? Asi jo. Rufaman TV. Co nejdůležitějšího děláš ve svém dni? Ukázka. Poslední otázka od Pavla Klášterky. Což to je jinak můj spolužák. Čau Pavle. Jak je dlouhej? Vím, co myslíš. Ty myslíš můj koberec, že jo? Kde mám ten metr? OK, jak chceš. Jdem si změřit můj koberec. Můj koberec je dlouhý asi metr. Můj koberec je dlouhý. Metr a 50. Takže doufám, že jsem ti odpověděl správně. Myslím si, že nic jiného si nemyslel, než můj koberec. OK lidi, takže tohleto je pro dnešek všechno. Doufám, že se vám tohleto video líbilo. Doufám, že jste slyšeli prostě dost jasné odpovědi na ty vaše otázky. Přestože mluvím jako idiot. Takže ale ještě jednou doufám, že jste si to video užili. A pokud ano, nezapomeňte tady zanechat like, odběr, sdílejte toto video. Pokud se vám to video nelíbilo, tak dejte dislike. Mně je to jedno. A pokud na mě máte další otázky, tak je pište sem dolů pod video. Takže já se s váma loučím a zatím čau!